To bylo důležitý. A teď se mrkneme tady na novinky. Už to jede. Tohle je dobrý. Tohle jsou SMSky, co si posílají opilí lidi. To je docela zajímavá sbírka. Všimněte si ta první. Ahoj, jak zejmen z HSB, ahoj, promiň, že jsem ti nezavolal. Na to je odpověď. Ahoj, ale ty jsi mi volal. Mluvili jsme spolu za ten večer třikrát. On říká, aha, si nepamatuju. A kolik ti je? To je moc hezký. Talentované prase nakreslilo portrét prince Harryho. No, to tvrdí ta paní, co chová to prase. Vydražili to za 70 tisíc korun. A to prase se jmenuje Picasso. Jako pig prase Casso. Jako pig prase Casso, jako kasíruje. Žije na farmě v Jižní Africe. No, že tohle je princ Harry, to nazvala ale ta chovatelka. To prase to určitě neřeklo. No, šikovná paní. Zmatená stařenka se bez bod vydala po Brně na procházku, našli ji druhý den v bosonohách. Brněnská drbna, no, tak tady odvoláváme pátrání po Jelenovi, tohle je všude, já myslím, že tohle si vymysleli buď novináři nebo policajti. Kulovnice se našla ve sněhu, kde jí Puškin, jak říkají tomu Jelenovi, nejspíš schodil s parožím. Okolí Horní Plané si může oddychnout, ozbrojený Jelené minulosti, jakože to mělo to. Tohle je pěkný. Nově zavedené distanční křty, vidíte to? Stříkací pistolí. Tadyhle stříkací pistolí. To se mi zdá docela dobrý. Tady je spousta inovací. No, tak to by bylo pro dnešek všechno.